Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska to bude opět povídací video na takový za mě tabu téma, o kterým by se mělo ve společnosti mluvit o něco víc, a to sice poruchy příjmu potravy. Mám tady dneska ségru Týnu. Ahoj. A proč jsem se vybrala právě ségru, tak je to proto, že obě s poruchou příjmu potravy máme určitou osobní zkušenost. A věříme, že její předání by mohlo pomoct třeba jenom jednomu jedinému člověku, ať už je to mladá slečna, mladý kluk, kdokoliv, kdo se s něčím podobným potýká, nebo by to mohlo dodat alespoň někomu odvahu o takových problémech mluvit. Myslíme si, že je to opravdu důležitý. Zároveň sestra studuje aktuálně Pražskou vysokou školu psychosociálních studií, takže vám sem hodíme i pár zajímavých informací. Nejsme odborníci, sestra aspoň teda zatím není, i když věřím, že z ní brzo odborník bude. Tak nejsme odborníci, nejsme terapeuti, psychologové, nic podobného. Všechno, co tady budeme říkat, je čistě naše zkušenost, náš názor. Co si z toho vezmete, je na vás a určitě neberte všechno 100% vážně a pokud se s něčím podobným potýkáte, vyhledejte určitě svého lékaře. Ségra si tady připravila i nějaký poznámky ze školy, takže vám určitě pro zajímavost něco přečte. Každopádně začneme teda tím, co to vlastně poruchy příjmu potravy jsou. Tak pozor, poruchy příjmu potravy vás můžou potkat jak v dětství, tak v dospělosti, můžou potkat jak holky, tak ale i chlapce. A ségra vám teda teď řekne, co všechno vlastně mezi poruchy příjmu potravy patří. Takže standardně se bavíme o anorexii, bulimii, to jsou asi termíny, které všichni známe, přesně tak. Ale chtěla bych upozornit na to, jak Kamča říkala, že poruchy příjmu potravy může člověka potkat opravdu v každém věku. Tak pozor, u dětí se nebavíme o poruše příjmu potravy, ale o poruše výživy v raném dětství. A ta se může projevovat jako extrémní vybíravost v jídle a taky odmítání jídla. Pro dítě, který je takhle v útlém věku, bavíme se o předškolním, batolacím předškolním, dítě nemá ještě rozvinuté jazykové schopnosti, takže pro dítě hlavní komunikační kanál je právě skrze to jídlo. Skrze to jídlo se dítě učí konceptům, jako je odměna a trest. Takže pozor na odměňování a nebo trestání odepřením večeře třeba, což víme, že se běžně, bohužel u nás minimálně v Česku v rodinách děje. Přesně a tak, pozor na nucení dětí dojídat, protože to třeba já osobně vím, že spoustu mých známých má problém až do dospělosti s tím, že mají pocit, že na talíři nesmí zbýt ani zrnko a klidně se přejí, dokud jim není úplně špatně, jenom proto, aby na talíři nic nezůstalo. Já zase od útlýho věku mám vždycky potřebu na talíři nechat aspoň kousek. Ty jsi mě na to tehdy upozornila, to si pamatuju. A možná to je taky nějaká jako forma revolty proti tady tomu, musíš to dojíst, buď hodná holčička. Takže určitě může to mít, tyhle věci z dětství můžou být opravdu různý dopady. Určitě. A dopady opravdu velkého rázu, který můžou přetrvávat vlastně po celý život, se dá říct. Ale takže právě nejenom, když se zase zpátky vrátíme k tomu útlýmu věku, tak nejenom rodiče používají jídlo jako odměnu a trest, ale právě, že i to dítě, rodiče to potom berou jako svoje vlastní selhání, že vlastně nedokážou dítě ani pořádně nakrmit, jak to, že jejich dítě nejí, jako ostatní děti. A vzniká takovej začarovaný kruh, protože to dítě to z těch rodičů cítí, chce je uspokojit tím, že přesně, to sní. Kolikrát děti vlastně jedí rodičům pro radost. To pozor na takový ty hlášky typu ale no tak, babička bude mít velkou radost, když to spapáš a dej si ještě za maminku, za dědečka, za strejdu, protože přesně, ne, přesně to nechceme, aby děti poznávaly svoje vlastní potřeby a svoje vlastní tělo, aby věděli, kdy mají dost a kdy už opravdu jsou plný, aby naopak si uměli říct, uměli rozpoznat, kdy mají hlad, abychom přesně vlastně nervali jídlo non-stop. Přesně, zase to je hlady o komunikaci. Neumřou, nic řeknou. Zase to je o komunikaci. Určitě nastavit nějaký hranice nebo vysvětlit, že jo, že nejdřív je potřeba dát tělu něco výživného. Zase chceme vyhnout celému tomu konceptu, přesně, celému tomu konceptu jako odměny. To se mi právě líbí, jak to děláš se svojí dcerou, starší ty, že za mnou vlastně sama moje neteř přišla a řekla mi, že nejdřív chce do bříška něco výživného, ale šlo vidět, že to není takový to mechanický odříkávání, ale že pochopila
co tím vlastně chce básník říci. Jo, že prostě to tělo je potřeba nějak vyživovat. Poruchy výživy jsou větší kapitola a do ní spadají ještě třeba nechutenství nebo pika. Což ještě vysvětlím. Se projevovat třeba i tím, že dítě je smutný, že mu často něco nechutná, a nebo že ho často bolí bříško. Což u dětí prostě... Psychosomatické problémy, bolení bříška je hodně častý. Třeba právě i ve školce u dětí, jo. Což vím z vlastní zkušenosti jako učitelka, že na bolest bříška se děti stěžují nejčastěji a často vlastně tomu rodiče nedávají dostatečnou pozornost. Mm. Může to právě mít různý úvody, jo? Třeba ať už ten stesk ve školce může být původcem bolesti bříška, stesk po rodičích, nějaký stres, velká změna životní, protože pro děti to změna vždycky je ten nástup do školky. Zároveň kolikrát kuchařky ve školkách, že jo, co si bude nutí dojídat. Tomu je taky potřeba se vyhnout, komunikovat s tím dítětem, ptát se ho, jestli se mu něco takového ve školce neděje, případně se nebojte si s učitelkama, s kuchařkama promluvit a požádat je, aby opravdu dětem do toho jídla tolik nemluvili. To jo, já si teďko taky vybavuju, jaký vlastně pocity až ponížení a strachu jsem měla, když jsem nesla nedojedený talíř k okýnku kuchařky. Známe asi všichni z naší generace, že no. Opravdu kolikrát jsme dostali vynadáno za nedojezený talíř, nebo je tolik známých případů, kdy ve školkách, já jsem se s tím teda nesetkala napřímo v mé školce, to naštěstí ne, ale vím o tom z doslechu, že ve spousty školkách dělají to, že vlastně nutí děti dojídat tak dlouho, i když jim to absolutně nechutná, až se z toho dítě třeba pozvrací. Jo? A to opravdu to je potřeba s dětma komunikovat, snažit se, aby vytvořit vlastně tu důvěru, aby se vám s něčím takovým případně svěřili a okamžitě to začít řešit. Nebo dejdeš od toho, dokud to nesníš. Mm-hmm. A to je, jako, zamyslete se nad tím, to, co vlastně... Kdyby vám někdo něco takového řekl, dospělosti. Opravdu to dítě respektovat jako sobě rovný. Tyhle fráze vycházejí, bych řekla, ze strachu rodičů, že mají pocit, že prostě absolutně selžou, pokud dítě za ten den nesní, já nevím, 4 porce ovoce, 3 porce zeleniny, dostatek masa a přílohy a jestli si nedá všechny denní jídla, tak prosím vás, děti umí vlastně svoje tělo, svoje potřeby vnímat, bych řekla kolikrát, ještě líp než dospělí. Vědí, co to tělo potřebuje. Je to tak od přírody zařízený, mějte k ním tu důvěru. Opravdu snažte se nabízet pestrej, vyrovnaný výživný jídelníček, ale určitě, když si jeden den dítě prostě odmítne dát oběd, dá si ho, já nevím, dá si až vlastně večeři plnohodnotnou, nebo si dá se ten den místo toho víc svačinek, nic se nestane, ten nátlak společnosti nebo i těch pediatrů, i okolí, aby děti dobře papaly a rostly, je tak velký, že to ten stres v maminkách vyvolává. Je hrozně důležitý, když si budete třeba všímat u sebe, u ostatních jakýkoliv znaků, tak první co, vyloučit somatický příčiny. A vždycky to konzultovat s doktorem. A potom se teda dostáváme k těm poruchám příjmu potravy, což je i hlavní téma tady toho videa. A tam teda, jak už bylo nastíněný, bavíme se hlavně o mentální anorexii. A bulimii. A bulimii. Je dřív charakteristiky poruchy příjmu potravy, protože pokud se nesplňují, tak se o poruchu příjmu potravy nejedná. Mm-hmm. Jsou takový tři hlavní, a to je strach z tloušťky, snaha o kalorickou redukci a extrémní zaujetí vlastním vzhledem. Tak u mentální anorexie, my totiž si jako laická společnost celkově máme zafixovaný, že zvracení rovná se bulimie, ale není to tak. Mentální anorexie se dělí na dva typy, a to restriktivní, to si myslím, že jsme byli my dvě. To je taková ta klasika, že ten člověk opravdu redukuje jídlo, nejí. Purgativní, a to je, že zvrací nebo bere excesivně zneužívá projímadla. A nejčastější začátek je 13 až 20 let, ale jak jsi řekla, opravdu se to může jako... objevit i dříve nebo přesně později. Přesně tak. Vznik mentální anorexie je... Příčiny můžou být opravdu... jako různýho rázu, no. Šikana určitě taky, ale tam u té šikany je špatný, že to člověk nemůže asi přímo ovlivnit jako hned napřímo. Kdežto vztah rodič-dítě rodič ovlivnit může. Hrozně důležitý, aby právě tady ty
počátky nebyly podmíněný rodinou. To je takové ty poznámky od dědečků, tatínků, babiček, kohokoliv typu. No teda to jsi teda naložila, teda ty si dáváš. Pozor na hlášky typu. No hlavně nepapej tak moc jako tatínek, jinak budeš mít taky takhle velký bříško. Pozor na držení striktních diet před dětmi. Ono nemyslete si, že když budete dítěti dávat plnohodnotnou stravu, ale sami sebe budete zanedbávat, že toto dítě nevidí. Ono opravdu podprahově vnímá. Mentální anorexie se může rozvinout i kvůli tomu, když třeba rodiče mají nepředvídatelné chování. A to jak k dítěti, třeba jednotlivý rodiče, anebo rodiče v páru mezi sebou. Protože to dítěti signalizuje, že absolutně nic nemá pod kontrolou a jídlo je jedna z mála věcí, který člověk má plně pod kontrolou. To je prostě něco, nad čím ty si můžeš vzít otěže a mít to totálně ve svých rukou. Další hlavní strašák bulimie, tak to právě je důležitý odlišit i od té purgativní mentální anorexie. Ale bulimie se vyznačuje hodně tím klasickým přejídáním. Zrovna opravdu na to odměňování jídlem, já nevím, za očkování půjdeme na zmrzlinku, za úspěch, já nevím, ve cvičení půjdeme na dortíček a teď je ti smutno, tak to ti určitě pomůže, to je bombónek. No, a to opravdu tak. Pozor, protože to zůstává do dospělosti velmi často. Když dáváte třeba dítěti, tohle to je takový kouzelný bombónek a ten ti zažene bolístku a zažene ti smutek a tohle to. Tak pozor. Jsme měli na táboře, říkali tomu bombónek na stejskání. Ano, ale právě, že porucha příjmu potravy. I placebo, no. No, ale porucha příjmu potravy je hrozně komorbidní, má, často se objevuje s další poruchou a užívání a může to být čehokoliv, návykových látek. A potom tady ty lidi mají tendenci, tady ty děti, které to zažili v dětství, tady to máš bombónek na stýskání, tak mají tendenci zneužívat různé léky. A to ať už jsou psychiatrické léky nebo volně prodejné, ale že všechny problémy hned řeší pilulkou, protože jsou zvyklí z dětství, že to pomohlo. Předvídat trošku. Kdybychom asi sdíleli teda tu naší zkušenost, stručně zkusíme. U mě teda se jednalo, řekla bych, o tu anorexii, ale měla jsem tam určitě později přidružený problémy i s tím zvracením. Začalo mi to kolem nějakého toho 13. roku, bych řekla. A to sice tak, že stačilo opravdu pár hloupých poznámek od spolužáků ze třídy na moji tehdejší postavu. Bylo to vlastně těsně před prázdninama, kdy mi jeden kluk ze třídy řekl pár ne úplně lichotivých věcí, které se mi opravdu hodně dotkly, hodně mě mrzely. A následně teda přes léto jsem si dala takovou osobní výzvu. I jsem se teda hodně nudila, tak možná i proto jsem vymýšlela podobné věci, ale pamatuju si, že přes léto jsem si dala zkrátka výzvu, že musím zhubnout takových 5-10 kilo a že si udělám takovou celkovou osobní proměnu a vlastně do toho nového školního roku vkročím s úplně jinou postavou, novým vzhledem, nakoupila jsem si i nový oblečení, zkrátka chtěla jsem se změnit od hlavy až k patě. Začalo to teda tak, že jsem se snažila jíst zdravě, ale úplně u 13letého dítěte ta edukace teda aspoň u mě nebyla dostatečná o tom, co to je zdravý životní styl. Myslela jsem si zkrátka, že stačí jíst hodně zeleniny a jedla jsem prakticky jenom zeleninu. To si pamatuju. Jenom zeleninu, jsem tam nějaký pečivo a nevím ani vlastně, proč jsem se vyhýbala masu, docela teda i přílohám si pamatuju. Sladký jsem si paradoxně občas dala na nějakou tu energii. Nejprve jsem zhubla třeba 2-3 kila, zjistila jsem, že se cítím hrozně dobře, že si toho lidi všímají, tak jsem pokračovala. Pak teda jsem k tomu přidala i větší zaměřenost na ten svůj vzhled jako takovej. Poprvé v životě jsem si obarvila vlasy a začala jsem se malovat. A pamatuju si, že když jsem vlastně přišla tehdy potom po těch 2 měsících prázdnin do školy, tak mě ani paní učitelka dokonce nepoznala. Pozdravila mě, dobrý den, a vůbec mě nepoznala. Přišla jsem tam prostě úplně jako jiný člověk, asi o 8 kilo lehčí za ty prázdniny. No a právě to, že mě ani nepoznala a že mi najednou všichni začali říkat, ježiš, ty jsi se změnila, ty jsi vyspěla, to by to tak sluší, tak samozřejmě mě to ještě víc podpořilo a utvrdilo v tom, že to dělám správně. A tyhle lichotky mi teda neskutečně motivovaly k tomu pokračovat. Brala jsem to jako takovej nějaký osobní cíl. Vlastně bych řekla, že to byla i touha po pozornosti.
nejen rodičů, ale i třeba těch spolužáků a strašně mi dělala ta pozornost ty lichotky dobře. Došlo to teda až tak daleko, že jsem pak přestala nosit do školy, že jo, svačiny, ubrala jsem vlastně i z té zeleniny celkově na to množství. A pamatuju si, že v určitý fázi, to bylo tehdy potom v zimě, když jsme jeli se školou na zájezd do Anglie, tak jsem dostala od rodičů peníze na jídlo. Z nich jsem ani jediný euro nepoužila na jídlo reálně, ale vlastně jedla jsem tam za celý ten pobyt pouze jabka, co jsem si přivezla z domova a pár nějakých čokoládových tyčinek. A jinak jsem vlastně všechny peníze použila pouze na oblečení, šminky a nějaký věci podobného rázu, takže jsem tam byla třeba na jednom jabku a půlce tyčinky denně. Ono se budete asi divit, že si toho třeba nevšimly učitelky nebo ty rodiče, ale opravdu já si myslím, že ty poruchy příjmu potravy jsou něco, co se dá velmi snadno skrýt, pokud rodič není hodně všímavý a nemá s dítětem velmi důvěryhodný vztah a komunikaci, tak je opravdu snadný, aby toto dítě zakrylo. Já jsem tehdy hodně lhala o tom, co jsem snědla, jak už teda těm učitelům, tak i doma. Jakmile se objeví jakákoliv změna v tom životě dítěte, tak vždycky se zaměřte na tu důvěru a komunikaci. Skončilo to teda tak, že jsem zhubla na nějakých, já mám asi 167 cm, což jsem měla už tehdy, a měla jsem nějakých třeba 48 tuším kilo, což jakoby, jasně, anorektičky mývají i mnohem méně, ale už tehdy jsem vypadala teda hodně hubeně. Pamatuju si, že jednou, když jsem se převlíkala a mamka mě zahlídla, tak se dokonce rozbrečila, jak špatná z toho byla, že už mi opravdu koukaly žebra, kosti, všude možně, a já naopak, mě to ještě dokonce paradoxně lichotilo, že se rozbrečila, že se zhrozila. Pro mě to byla tehdy lichotka, nebo když mi spolužáci tvrdili, že mám teď velký nohy jako oni ruce, tak mi to prostě neskutečně lichotilo a vůbec jsem to nebrala jako nějakou věc, nad kterou bych se měla zamyslet. Naopak, prostě mě to motivovalo ještě přitvrdit a jíst ještě míň. Vlastně jsem tehdy moc ani nějak jako necvičila, to vím, že spoustu anorektiček pak taky šíleně cvičí a přehání to s tím fyzickým výkonem. To úplně nebyl můj případ, já jsem opravdu byla zaměřená čistě na to jídlo a časem se mi k tomu přidružilo to zvracení. A to si myslím, že na to měla vliv i nějaká střevní viroza, co jsem tehdy měla, při které jsem zvracela, hodně jsem zhubla a všimla jsem si, jo, tak tohle by mohla být taky cesta, jak zhubnout ještě víc. A potom jsem teda začala i s tím zvracením a trvalo to celý, řekla bych, pár let. Ta nejhorší fáze u mě trvala třeba 2 roky, možná 3. Každopádně zůstalo to ve mně svým způsobem až doteď. Vlastně ještě donedávna jsem měla takový problém, že jsem si každý večer představovala v hlavě a nemohla jsem bez toho usnout, aniž bych se nepředstavila stůl a na tom stole veškeré jídlo od rána do večera, co jsem za ten den snědla. A vždycky jsem jako přemýšlela, jestli to není třeba moc, nebo jestli jsem to nepřehnala ten den. Jo, že vlastně i přesto, že už jsem třeba potom přibrala a už jsem vyloženě nedržela diety, neomezovala se nějak extra, tak stejně jsem si ještě donedávna takhle v hlavě mi naskakovala ta myšlenka a potřeba si představovat to jídlo za ten celý den, co jsem snědla, a to už bych řekla, že je prostě patologický. Mě mrzí, že jsem tehdy nedostala, ať už od rodičů nebo i ve škole, nějakou větší edukaci o tom, co to je ten zdravý životní styl. Jak moc je důležitý vlastně to fungování našeho těla v pubertě, že se to všechno vyvíjí, a kdyby mi tehdy někdo vlastně řekl, jaký následky to může mít, třeba co se týká, že jo, i plodnosti do budoucna, tak si myslím, že možná by mě to trošku tehdy jako donutilo se zamyslet. Vlastně si pamatuju, že potom jednou už se mnou hodila řeč i moje tehdejší pediatrička, která mi řekla, že jestli to takhle půjde dál, si zubnu další kilo dvě, tak mě bude muset poslat už na hospitalizaci do léčebny, kdy až potom na tom, dá se říct, strašení, když mi to nebylo tak úplně strašení, ona to myslela opravdu vážně, tak jsem se teda trošku zamyslela a začala jsem jíst o malinko víc. Pomohla potom vlastně nejvíc až střední škola a novej vztah tehdejší s mým manželem, se kterým jsme doteď. Ten mě vlastně neskutečně psychicky podpořil a celkově i ta střední škola, že jsem viděla, že tyhle věci moc už nikdo neřeší, všichni už vlastně jsme se pomalinku dostávali z té puberty a byla jsem tam vlastně jediná, kdo jídlo nějak víc řešil, co si pamatuju. Takže jsem zase chtěla zapadnout
a nechtěla jsem být ta divná, na kterou si všichni jako ukazujou, nebo ta jediná, co nechodí na obědy, nebere si svačiny. Určitý dopady to na mě má vlastně doteď a určitě by bylo dobře, kdybych tehdy vyhledala psychologa. Pamatuju si, že rodiče mě k němu vlastně vzali tehdy snad jednou, možná maximálně dvakrát, ale nebylo to teda úplně kvůli té poruše příjmu potravy, bylo to ještě i kvůli pár dalším věcem. Kvůli tomu problému s jídlem mě vzali tehdy na gastroenterologii, nebo jak se tomu říká. Myslím. A tam mi řekli teda, že mám, že jsem měla už velký bolesti břicha z toho, jak jsem vlastně nejedla. Že jak říkám, skrývala jsem to před ním, lhala jsem o tom, co jím a pro mě. A tam teda se potvrdilo, že ne, že žaludek je v pořádku, ale že to je psychosomatika. No. Ještě si taky pamatuju třeba, co jsem dělala ze šílenosti, tak bylo to, že jsem před vážením u pediatra vypila strašně moc vody, abych si tam teda tu váhu zvedla. A je to opravdu, opravdu šílený, k čemu vás ta touha po pozornosti okolí nebo potom zapadnout do kolektivu, cítit se jako nějakým způsobem v té pubertě hezky, mít tu pozornost spolužáků nebo ta touha jakoby vymanit se z těch špatných poznámek od vrstevníků, kam až vás to může vlastně dohnat. A zpětně jsem strašně vděčná svýmu tělu za to, že to na něm nezanechalo nějaký extra velký následky, protože díky bohu mám teda dvě zdraví děti, holky, ale myslím si, že to tak vůbec nemuselo být. A teď teda nám můžeš říct ty tvojí zkušenost. Já jsem ten začátek měla tak, jak jsem říkala, ve 13. roce života, ale já jsem to právě neměla kvůli nějakým poznámkám okolí, jakože já racionálně prostě vím, že já jsem vždycky měla jako zdravou váhu, nikdy jsem neměla nadváhu. Fakt je důležitý nehodnotit vzhled člověka, ale to nejenom negativně, ale i pozitivně. Hlavně, když má člověk, a to nemůžete nikdy vědět, jo, ale když má prostě člověk naběhnuto na nějakou poruchu příjmu potravy a vy ho chválíte, tyjo, ty jsi zhubla, tobě to fakt sluší, to je takhle vypadáš skvěle. Zkuste se víc zaměřit na to, vlastně na ty jeho emoce, na to, co prožívá, ptát se třeba, jak se teďka cítíš, vidím, že jsi se nějakým způsobem třeba změnila. To neohledíš, no, jestli spolužáci budou komentovat nebo ne, to, co si třeba měla ty, že jo, za zkušenost, jak si přišla po tom létě. To je důležité vytvořit ten důvěryhodný vztah s dítětem, aby vám když tak se svěřilo včas s takovým problémem. Co se fyzického vzhledu, prostě nebo hlavně teda, dejme tomu, váhy týče, tak prostě nehodnotit ani kladně, ani záporně. Já jsem třeba taky hodně jako mlžila to, co jsem jedla za den, hlavně teda rodičům. A bylo to daný teda tím, jako ne nějakýma poznámkama na moje tělo, ale tím, že jsem si našla takovou jako první lásku v tom věku. To u mě taky měla určitě souvislost, ta první láska, tak to jsem nezmínila. A ten klučina si na mě vytvořil takovou jako emoční závislost, hodně se mnou pořád chtěl bejt, když jsem já na něj neměla čas, chtěla jsem být třeba s rodičema v tom věku, tak on byl jako uražený a bylo tam takový citový vydírání. Já si myslím, že u mě ten vznik anorexie byl kvůli nějakému zisku kontroly, protože nad tímhle já jsem kontrolu neměla, prostě tam, když jsem chtěla dělat to, co já potřebuju, to znamená třeba být někdy sama, být s rodičema, tak to bylo špatně. No jenže mě se to právě přidružilo ještě se sebepoškozováním, takže já si myslím, že... To bývá taky velmi častý. Určitě. Potom ty sebe destruktivní sklony u těch poruch příjmu potravy prostě jsou, protože to k tomu patří. To jo. Taky to sebepoškozování, že jo, i ta restrikce jídla. Myslím, že právě u mě to třeba i rodiče víc řešili než u tebe, protože já jsem na to upozorňovala, že mám problém i jakoby... Něco víc. Ne, takže já jsem měla jako nějaký léčby k dispozici už právě od těch 13. Což já třeba teda ne, já právě jsem se z toho teda dostávala tak nějak sama a popravdě nebylo to vůbec jednoduchý a jsem hodně vděčná a pyšná, bych i řekla na sebe, že jsem se z toho sama opravdu dostala. Já teda musím podotknout, já nevím, jestli to vzít takhle chronologicky jako ty, protože právě jak jsem tam měla přidružený různý další jako věci, tak to tolik nesouvisí zase s tou poruchou příjmu potravy a dostala bych se tady do detailů, který prostě třeba ani jako nechce sdělovat. Takhle, u ségry je důležitý to, že to přetrvávalo mnohem delší dobu než u mě. No, hlavně já jsem to měla na etapy. Dlouhý roky. Já jsem to právě měla na etapy, protože já si pamatuju, že jsem měla fakt jakoby těžší anorexii, kdy já jsem vyšší než ty, měla jsem nějakých právě 50 kilo a měla jsem tu anorexii od nějakého 13. do 15. roka života, pak byl chvilku klid
A pak od 16 do 17 jsem měla zase anorexii, pak zase chvilku klid. A potom od no, má tendenci se vracet vlastně, ta anorexie. Pozor ještě na to bych řekla, když se ten člověk z toho zdánlivě dostane, nebo třeba konečně přibere, tak to neznamená, že už se ho to vůbec netýká a že najednou můžete k němu začít přistupovat, jako kdyby byl naprosto zdravý, vyléčený. Přesně. Prostě už to v něm zůstane navždycky. Porucha příjmu potravy nerovná se, člověk je podvyživený. Prostě absolutně ne. Člověk může mít naprosto normální váhu zdravou. Nemusí mít 30 kilo. Ta část těch lidí, kteří mají podvýživu, podváhu silnou, tak ty si zaslouží to řešit. Absolutně ne. Prostě ten problém je u všech stejný. Akorát těm opravdu podvyživeným se to potom může projevovat víc na fyzickém zdraví, ale ta psychika je stejně bolestivá i u lidí s normální BMI. Potom jsem to měla asi takový nejhorší okolo 19-20. Já jsem se dostala do normální váhy, vím, že mám normální váhu teďko, ale já třeba poslední 3 roky jsem nestála ani jednou na váze. Já prostě a já taky ne a já vám to jedině doporučuju. Přede mnou jí rodiče schovali. Já bydlím pořád u rodičů a přede mnou jí schovali. Je to jenom číslo a je to opravdu zbytečný stres. No jenže právě, ty jsi to udělala takhle jakože pozitivně a já jsem to udělala ne tak, že bych si řekla, teď mě to zajímat nemusí, je to jenom číslo, ale já jsem z toho měla fakt panickou hrůzu. Já si pamatuju ještě u pediatričky, že když jsem se měla vážit, tak já jsem dostala prostě panickou ataku a ona mě nezvážila. Já jsem prostě nemohla si fyzicky stoupnout na váhu, prostě nemohla. Příjmu potravy, že jo, velmi často končí hodně smutně. Já to nemám zdaleka vyřešený. Zase se prostě vracíme k tomu, že je fakt důležité o tom mluvit, protože... Ano, a vyhledat tu odbornou pomoc. Jako excesivně na to myslím, takový ty výčitky, že si člověk dá prostě cokoliv a hned si plánuju, že musím třeba 5 hodin cvičit. Úplně vlastně jde stranou to racionální myšlení. Ale hlavně to bere tolik energie. Mm-hmm. Jako fakt tolik energie. Já strašně závidím lidem a hrozně si přeju, abych já se tam fakt jednou dostala. U mě to je takový buď a nebo. Já buď to si sebe destruktivně přeju, abych se dostala zase jo, echt do toho extrému, kdy vám všem ukážu a budu zase prostě mít podvýživu a tohle. A nebo se potom projeví taková ta racionální, zdravá Kristýna. A ta si zase řekne prostě, ne, já fakt jednou chci být zdravá, chci být spokojená se svým tělem. Teďko jsem zrovna v rozpoložení racionálním. Doufám, že jsme fakt... rádi. Doufám, že jednou prostě se u mě stane to, že se najím, a nebudu mít výčitky, anebo si dokonce třeba řeknu, to jsem se ale dobře najedla. Prevence, prevence, prevence. Totálně. Ale já musím už říct, to že to, jak jsi říkala ty vlastně se svým manželem, tak mě jako extrémně, co se jídla týče, pomohl teďko přítel během posledních 3 let, kdy on výborně vaří, a to prostě tomu ty anorexii moc jako nepřispívá, že jo. On mě naučil si užívat jídlo, často pociťuju, že mám hlad a že mám na něco chuť, což jsem dřív jako byla schopná opravdu úplně zarazit a říct si ne, tady ty pocity jsou nepřijatelný, ty neměj. Díky němu a díky samozřejmě svojí jako vytrvalý práci na sobě, to jídlo pro mě není takový problém. Tam je právě vidět hezky ta jako bipolarita toho, že začalo to kvůli vztahu, takže to máme přesně ukázku, jak prostě vztah může se odrazit na tom negativně a teďko se to vlastně zlepšilo. Tak to vlastně může i vyřešit. Kvůli vztahu zase jiným. Takže pozor na ty vztahy v rodině a obecně partnerský. Pozor na tu prevenci už v dětství, zvyšovat dětem tu sebedůvěru, nechávat jim kontrolu nad svým tělem, trošku jim důvěřovat, nechat je, aby si poznali vlastně to vlastní tělo, ten pocit sytosti, plnosti, ale zároveň i pocit hladu. Jo, a mapovat i to, co třeba jim fakt chutná. Protože taky je nebezpečný. Nenutíte jíst prostě věci, které jim nechutnají, nemá to žádný smysl a naopak jim vytvoříte většinou trauma a potom tu danou potravinu už nebudou chtít pravděpodobně jíst nikdy. Teda bychom mohli zmínit, jaký jsou možnosti pomoci, pokud se vás něco takového týká. Buď to teda může být v tom nejhorším případě psychiatrická pomoc a hospitalizace, ale řekla bych, že pokud se to podchytí v začátku, tak to právě může stačit i ta určitá terapie, psychoterapie. To jo, to právě tady mám i vysloveně mezi předpokladama pro efektivní léčbu. Takže pozitivní předpoklad právě přináší to, když se to časně podchytí a když je ten začátek časný. Když třeba ta anorexie začne
hned v těch 13, tak jako statisticky to je spíš líp vyléčitelný, než když začne třeba až v těch 20. Samozřejmě, že pozitivní předpoklad pro léčbu je, když to netrvá dlouho, takže jakmile si prostě všimnete nějakých začátků, tak se snažit to řešit hned. My to hodíme potom do popisku třeba nějaký link, kdy vlastně je... jsou tady třeba stacionáře jsou fajn. Jo, a jsou tady u nás jako hlavně i výborný instituce, kde se soustředí opravdu čistě jenom na poruchy příjmu potravy. Zdrojů, který můžou pomoct, je fakt hodně, jenom se o nich dozvědět, takže to je zase další důvod, proč tady se o tom bavíme. A dětem vzorem taky v tom, že není vůbec ostuda si umět říct o pomoc, pokud se necítím dobře. Není vůbec ostuda jít k psychologovi, myslím si, že tohle už je něco, co je snad za náma v dnešní době. No. Že už ten, kdo jde k psychologovi, k psychiatrovi, není považovaný automaticky za blázna. Tak děkujeme, že jste se koukali. Doufáme, že vám tohle video bylo jakýmkoliv způsobem přínosný, že jsme vám tady uvedli aspoň pár nějakých zajímavostí nebo důležitých informací. Určitě koukněte pak teda do popisku, pokud by se vás něco takového týkalo, na ty možnosti pomoci. Zase příště třeba u nějakého dalšího zajímavého videa na nějaký tabu téma. Ahoj. Ahoj.